Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj Milane, já tě vítám v našem Mergado studiu na e-commerce expo. Děkuji za pozvání. Pro těch, kteří by náhodou nevěděli, tak ty jsi tu ze zboží.cz. A asi se tě nemusím ani pýtať, co tam robíš, a můžeme jít rovno na věc. Tak ako hodnotíš vašu sezonu 2017? Dobře, hodnotím. Minulý rok. Nechci být skromný, ale my jsme jako minulý rok dělali spoustu jakoby výrazných změn, které třeba mohly být brány pozitivně nebo negativně, ale když to mám fakt jako si říct nějaký bilancování, jak to dopadlo, tak minulý rok byl fakt jako dobrý rok. Rozhodli jsme se zásadně změnit produktový detail, rozhodli jsme se za mě dobře a vlastně tahle změna nás jako poučila, co vlastně teď konečně musíme na tom jako dělat dál. My jsme vlastně minulý rok trávili spoustu času, kde jsme se ptali hodně lidí, jak vnímají zboží, respektive jako našich zákazníků. Bavili jsme se i s klienty z e-shopy a z toho vlastně jsme získali spoustu podnětných jako informací, které nám vlastně řekly, ano, ty věci, které děláte, děláte dobře, začínáte být konverznější, to vlastně koresponduje vlastně článek z Besteta, kde vlastně se potvrdilo, že zboží minulý rok narostlo o 45% na konverzích z produktivního detailu a to je vlastně to, co my vlastně děláme. Minulý rok jsme postavili na změně produktivního detailu, který dopadl dobře. Je s tím samozřejmě spousta ještě práce, aby jsme tam jako odvedli a řekli našim uživatelům, co tam vlastně jako chceme o našich e-shopech ještě říct více. A pro nás jako čím dál tím víc je důležitější ta konverze, na kterou se díváme, i za cenu, že odvádíme třeba méně kliků našim e-shopům, ale prostě ta konverze, pokud roste, tak je to pro nás jako dobrý signál. Takže to za mě jako bylo dobrý. Co třeba vnímám jako velmi pozitivně ještě, tak i dost jako personálně jsme posílili na zboží, rozdělili jsme si určitý kompetence, které dlouhodobě jsme jako řešili co a jak a teď jsme jako velmi jakoby zdravý oddělení na zboží v rámci celé jakoby seznamu a samozřejmě tohle jakoby hrozně moc pomáhá nejenom tomu týmu, ale i navenek ty věci, které jakoby děláme, takže bylo samozřejmě těžké sehnat šikovný lidi, podařilo se mi, já jsem třeba hrozně moc rád, že v týmu mám dva nový skvělý kolegy, kteří poměrně rychle jako se zapracovali a když máte kolem sebe fajn lidi, tak to je vždycky dobrý, takže tak. A jinak na nekonferenci jsem zmiňoval produktovou databázi, takže jako je čas, jakoby brzo ještě možná jakoby hodnotit, ale to, co jsme udělali minulý rok, tak jsme se dostali třeba na 14 jako výkonů, který jsme jako dělali před rokem, což vlastně koresponduje s tím, že produktová databáze nám roste, čím dál tím víc odvádíme lidi do produktivního retailu, kam chceme jakoby i směřovat a ty výsledky jsou za mě dobrý, takže ve skutečnosti v třech bodech hodnotím minulý rok dobrý. Je tam spousta jiných věcí, které bych tady mohl jako zmiňovat, které jsme udělali pro lidi, pro klienty, ale to je nějaký můj jakoby top level pohled na to, takže dobrý. A já si pamätám z nekonferencie, že si vravil, že e-shopy často nemají vyplněné loga. Ano. Změnilo se to už konečně? Ono se to změnilo po vaší konferenci, kdy to udělalo najednou hezký pík, ale jak e-commerce roste, kdy nám prostě se registruje stovky nových e-shopů, tak samozřejmě to není jako automatický, že by ty loga tam měly. Takže ano, jakoby klesá to počet těch e-shopů, ale stále jich je mraky. Jo? A já doufám, že ve spolupráci s S-Clickem, kdy to hodně doporučujeme kvůli dynamickému retargetingu, tak čím dál tím méně e-shopů to logo tam prostě jako nebude mít. No. Přeju si to. Je něco, co by si třeba s čím nejsi až tak spokojený za ten rok 2017? Nejsem asi spokojený s tím, třeba pro naše klienty jsme mohli udělat víc věcí, co se týče, aby jsme jim pomohli s nějakou řízenou inzercí a celkově, aby jsme jim spohodnili tu inzerci, kterou na zboží oni mají. Jo? To znamená, aby jsme jim pomohli buď nějaký API nebo v administračním rozhraní něco, co by jim pomohlo lépe u nás kontrolovat celkovou a prostě ty optimalizaci kampaní. Tady si myslím, že byl bych rád, kdybychom vlastně ten rok se tomu věnovali více a pomohli našim klientům. Asi tak. No. Takže co plánujete na sezonu 2018? Tak já jsem dneska podohlil tady na Expo. Možná zase si jako mi neodpoví na to, co jsem říkal, ale pro nás, aby jsme jako dlouhodobě zboží bylo dobrým jako nástrojem pro naše e-shopy, tak my prostě bezpodmínečně potřebujeme, aby tam chodili lidi, aby tu službu měli rádi. Jo? A to nám vyšlo i z toho testování. My musíme poskytnout spoustu takového uživatelského zážitku, proč bych měl na to zboží vůbec chodit, a aby jsme vlastně ve spolupráci se Seznamem, s S-Clickem, ostatními dokázali vždycky dobře odbavit našeho koncového zákazníka. Takže budeme dělat hodně uživatelských věcí,
tak pokud někdo něco hledá, tak aby opravdu ty věci našel fakt jako rychle a jednoznačně věděl, co my mu říkáme, aby potom šel rovnou k tomu e-shopu a cíl bude prostě zase vyšší konverze. To je to, co chceme teď dělat. Konkrétně je to ulehčení vůbec kategorií, kdy vytáhneme ještě víc informací. Na produktovým detailu hodně chceme se podívat na výdejní místa, ceny s dopravou, to je nějaká věc, která uživatelům na zboží chybí, což vlastně zapříčinilo, aby to nemuseli na e-shopech, najdou to přímo u konkrétních vlastně nabídek na zboží, takže to je věc, kterou chceme teď na tenhle kvartál dělat, asi jedna z těch jakoby hlavních věcí. Vy jste aj avizovali, že byste měli pracovat na nějakom párovacím nástroji na produkty, tak je to zatím pod pokličkou, alebo nám o tom můžeš něco prezradit? Půl na půl asi. Nicméně já jsem zmiňoval, že prostě nás činá tím víc zajímavý ty data, které máme od e-shopu a primárně se bavíme o obrázcích. Prostě obrázek pro nás jako dlouhodobě signalizuje, že přesně vyjadřuje, co to je, a my vlastně jako řešíme nějakou technologii, která prostě rozpozná ten obrázek a dokáže prostě ho správně zařadit bez toho, aby jsme byli závislí na správných datech našich e-shopů. Takže jako na tohle se díváme, už máme nějaký první dobrý data, kdy i ručně jsme spoustu jako informací kalibrovali, dokázali se rozpoznat, že tohle stůl prostě je to stůl, a naučit naše technologie, které umíme jako v rámci hledání seznamu, kdy rozpoznáváme obrázky. Takže jako je to jeden směr, protože dlouhodobě jako je asi těžký zajistit, aby každý e-shop měl 100% kvalitu dat, který my chceme, protože ta náročnost je činná tím vyšší, nejenom na zboží, ale na ostatních nástrojů, které využívají, tak chceme jako spíš našim e-shopům nějakou částí ulehčit. To nám vlastně pomůže potom v rámci těch dat do databáze zboží, takže vlastně to hezky spolu koreluje, proto se tomu věnujeme a věřím, že určitě na nekonferenci budu mít už hezký výstup k tomuhle. To se budeme velmi těšit. Kterou mimo jiné teda přijdu. A ako vidíš třeba zaj prognozu pro e-shopy a vyhledávače tovaru na rok 2018? Amazon tak velmi nenapadně pomaličky třeba na ten český trh nastupuje, tak myslíš, že to může nějak výrazně zasáhnout? Tenhle rok se rozhodně nic nestane. Jo? Tenhle rok bude prostě stále stejný. I v rámci těch počtu e-shopů, jo? To je prostě přes 40 000 e-shopů a ty rostou, já to vidím i u nás. A vůbec se toho nebojím, že by nejednou v tuhle chvíli si e-shopy řekli, je to hrozba nějaký Amazonu, nepotřebujeme cenový srovnávače, vůbec, tady prostě tenhle rok se nic nestane. Spíš si myslím, že čím dál tím víc jako zákazník bude ještě jakoby náročnější, proto vlastně chceme dělat tyhle produktové změny, aby jsme ty informace poskytli, takže tenhle rok nebojím se toho, že by byla nějaká výrazná změna. A máte stále jakože náraz těch e-shopů, které se přidávají u nás zboží? Ano, máme. Každý den to jsou prostě desítky nových e-shopů, které prostě ručně schvalujeme. No a další taková hrozba, která e-shopy straší, je GDPR. Čo vy, jako vyhledávač tovaru, máte nějakou představu, co s tím? Já to řeknu trošku jinak. To je hrozba a nařízení, který prostě my jako seznam musíme akceptovat. Proto v tuhle chvíli nemluvím jako za zboží, ale za seznam. V seznamu máme prostě už 3/4 roku vybudovaný speciální tým, který nedělá nic jiného, než prostě řešit GDPR, že to se týká nejenom zboží, ale e-mailu, prostě kde jako sbíráme v rámci seznamu nějaký tyhle údaje, takže je to pro nás hrozně moc důležitý téma. Věnujeme se tomu, pro nás to znamená samozřejmě prostě v rámci konverzního kódu, máme tam nějaké informace o e-mailu, takže to je asi ta nejdůležitější část, která se nás jako týká. Na zboží nás to prostě vývojové taky trošičku zbrzdil hold, musíme toho respektovat, takže se tomu věnujeme a budeme k tomu termínu prostě jako ready. A v nejbližší době prostě seznam bude jako jednotná skupina prostě komunikovat, jak se tomu vlastně budeme stavit. Nebude to za jednotovou službu, bude to globálně za seznam, jak se vlastně seznam tomu postavil a co to znamená. Jo? Takže my jsme v tomhle hodně aktivní. Zároveň hodně spolupracujeme s Evropskou unií, kde vlastně v Bruselu jsme poměrně často, máme tam prostě lidi, kteří nám v tom jako pomáhají, my jim tam dáváme nějaký feedback v rámci seznamu, aby Evropská komise se uvědomila, co to znamená, jaké jsou hrozby, takže nejenom, že to řešíme interně, ale snažíme se pomoct i Evropskému parlamentu, aby měli ty pravý informace, jak i dlouhodobý hlediska ty věci dělat a postavit se k tomu i v rámci nějakých restrikcí, takže to je asi za mě jako odpověď. Komunikace bude globálně za seznam a rozhodně jakoby stíháme, ale prostě bohužel vývoje, prostě všechny služby musí s tím počítat, takže některé věci jsme ho museli odložit, což prostě třeba pocítí třeba klienti nebo naši uživatelé, no ale
tohle je prostě pro nás priorita. A plánujete na tento rok nějaké speciální zlavové akcie, tak jako bývá například Black Friday, Cyber Monday, připravujete pro e-shopy takto nějaký priestor na takéto akcie? No, jako samotný třeba ten Black Friday, to jsou prostě takové akce jako neakce, jo. Vyšlo k tomu spoustu nějakých článků, testování, to sledovali. Samozřejmě sledujeme to, bavíme se s naším marketingem, jestli vůbec do toho máme vystupovat. My spíš půjdeme asi jako jinou cestou, hodně se díváme na tu personalizaci a ty slevy pro nás, když opravdu víme, co ty slevy jsou, že to je vlastně sleva, nesleva na produkty, které nedávají smysl, asi to není cesta, kterou bychom chtěli jako jít a spíš se budeme snažit jít tou cestou nějaký personalizace a dávat produkty, které dávají smysl, i když víme, že třeba se nějak zlevnili, jo. Takže tohle akcí i v rámci nějaké podpory neplánujeme jako jít. To ať necháme na e-shopech, aby se odbavili, což je v pořádku, ale my aktivně v tom nechceme fungovat. Mm-hmm. Tak já ti děkuji za rozhovor a ještě ti prajem příjemný den na e-commerce. Taky děkuji za pozvání a budu se 6. těšit na nekonferenci. A my se budeme těšit, děkujeme. Taky děkuji. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.